Dobrý den, vítejte u videonávodu k administraci doučování v rámci iniciativy Fakulty doučují. Základní školy zadávají poptávky po doučování na webu www.zapojimevšechny.cz/doučování. Poptávky základních škol po doučování spadají do systému pro administraci doučování. Jsou dva možné způsoby, jak se do tohoto systému dostat. Buď vás zaregistruje zástupce vaší fakulty nebo vaší vyšší odborné školy a e-mailem vám přijdou přihlašovací údaje do systému. Vy si potom v administrátorské části můžete změnit přihlašovací jméno i heslo. Druhá možnost, jak se do systému dostat, je, že se sami zaregistrujete přes link, který dostanete e-mailem od zástupce vaší fakulty. Pokud se registrujete přes link, musíte počkat, až vás zástupce vaší fakulty v systému potvrdí. Pokud jste se úspěšně přihlásili do systému, na kartě poptávky se vám zobrazují poptávky po doučování, které základní školy zadaly na webu zapojmevšechny.cz. V těchto poptávkách můžete filtrovat podle kraje, podle ročníku, který byste chtěli doučovat, podle předmětu, který byste chtěli doučovat. Pokud byste chtěli doučovat pouze prezenčně, můžete si také vyfiltrovat prezenčně ano nebo ne. Pokud jste studentem oboru speciální pedagogika, můžete si filtrovat i podle speciálních vzdělávacích potřeb. Pokud vás nějaká poptávka po doučování zaujala, můžete si tento řádek rozkliknout a podívat se na podrobnosti, které jsou zde uvedeny. V doplňujících informacích mohou být uvedeny informace buď o žácích nebo o metodách, které jsou na dané škole využívány. Pokud vás nějaká poptávka po doučování zaujala, můžete ji přijmout a tímto zmizí z hlavního menu poptávky a zobrazí se na kartě Moje doučování. Tímto máte tuto poptávku zamluvenou a ostatní doučující studenti ji v systému nevidí. Kontaktní údaje na učitele jsou uvedeny dole na kartě poptávky. Pokud jste se s učitelem na doučování domluvili, změňte prosím stav převzata na probíhá. Pokud se na doučování nedomluvíte, změňte prosím stav na čeká na převzetí a tímto vracíte poptávku po doučování zpět do seznamu poptávek a uvidí ostatní doučující studenti. Pokud na vybrané škole chcete doučovat, ale nezvládnete doučit všechny žáky, které jsou v poptávce uvedeny, můžete poptávku skopírovat a část žáků vrátit zpět do systému. Poté na kartě Moje doučování v řádku vaší převzaté poptávky upravte počet žáků, které budete doučovat. Pokud doučování bylo zahájeno, prosím, potvrďte v systému, že doučování probíhá. Změňte stav poptávky z převzata na probíhá. Pokud vaše fakulta vyžaduje vyplňování reportu o průběhu doučování v tomto systému, můžete k tomu využít kartu soubory a poznámky. Zde můžete nahrávat různé soubory nebo zapisovat informace o průběhu doučování. Pokud se při doučování vyskytnou nějaké komplikace a s učitelem se domluvíte na ukončení doučování, změňte prosím stav poptávky z probíhá na čeká na převzetí. Tímto se vrátí zpátky do systému a mohou si ji vybrat ostatní studenti. V případě, že jste odučili stanovený počet hodin nebo jste se s učitelem dohodli na ukončení doučování, vyplňte v systému počet odučených hodin a odešlete k potvrzení. Před odesláním je potřeba kartu uložit. K
Kliknutím na tlačítko Odeslat potvrzení systém automaticky odesílá e-mail učiteli, ve kterém může počet uvedených hodin potvrdit. V případě, že učitel doučování potvrdí, změní se stav doučování na potvrzena. V tuto chvíli vám přijde e-mailem potvrzení o ukončení doučování. Poté vám automaticky ze systému přijde e-mail s linkem na evaluační dotazník. Budeme rádi, když ho vyplníte. Děkujeme, že jste se zapojili do iniciativy Fakulty doučují.